Tak, dobrý den, vítejte na akci Ježíškova vnoučata, no. Představte se nám. Kučera Jaroslav. Kde jste sloužil? V Litoměřicích. Jako máte hodnost? Vojín. Vojín. Co se vám stalo? Měl jsem úraz na vojně. V kterém to bylo roce? V 70. To znamená, od té doby jste? Na vozejku. A jak vás napadlo oslovit Ježíškova vnoučata? A... No, to nenapadlo mě. To napadlo tu sociálku u nás, a protože se ptala, jako, kdybych měl zájem o to se prolítnout, no, tak a já jsem jako souhlasil, ale nevěřil jsem tomu, ale... že by se to mohlo uskutečnit. Letěl jste někdy v životě? No, letěl jsem v té Moravě. Aha. Ale to bylo ještě nějak před 50 lety. A kde v současnosti žijete? Na domově důchodců Meziboří. Tak přejeme vám šťastný let a ať se vám dárek líbí. Ano, děkuji. Děkuji moc.